Věda hraje klíčovou roli v našem chápání a poznání světa kolem nás. V podcastovém seriálu Echo přírody se na ní díváme očima výzkumníků Přírodovědecké fakulty. V tomto díle přijali pozvání David Fjodor a Filip Kovařík z katedry geografie, kteří se ve své výzkumné činnosti věnují tématu hazardních her. David Fjodor na podzim roku 2023 úspěšně zakončil habilitační řízení v oboru politická a kulturní geografie. Jeho habilitační práce nesla název Společnost, prostor a hráčské chování, role geografie ve výzkumu hazardního hraní. Od roku 2023 je také hlavním řešitelem juniorského grantu Univerzity Palackého, v rámci kterého spolupracuje s Filipem Kovaříkem i s katedrou psychologie Filozofické fakulty. Hazard a Přírodovědecká fakulta. Jak to jde dohromady? Není to úplně tradiční spojení, to je pravda. Nicméně tím, jak je geografie široká věda, tak vlastně si můžeme věnovat tak nějak v zásadě čemukoliv, co se odehrává někde v prostoru a do čeho případně přichází do interakce s lidmi, čemu se věnuje ta část té humánní geografie, pod kterou vlastně spadáme my tady s kolegou. Čím konkrétně se zabýváte? Zabýváme se vlastně tím, jakým způsobem je to na jedné straně rozmístěno v prostoru, čili jakým způsobem člověk svým chováním, legislativou a tak dále ovlivňuje ten prostor. A zároveň to zkoumáme i z druhé strany, jak je to rozmístěno v prostoru, zpětně ovlivňuje chování vlastně lidí. To znamená, ta základní premisa je vlastně taková, že když ty provozovny v tom prostoru existují, když kolem nich chodíme, tak nás nějakým způsobem ovlivňují v tom našem chování. Kdybychom je v tom prostoru nepotkávali, tak zřejmě nás ani nenapadne třeba do té provozovny někdy vejít, jo, ať už si vsadit v rámci sázkové kanceláře nebo v herně, v kasínu a tak dále. V rámci výzkumu máte podchycenou celou Českou republiku nebo jen Olomoucký kraj? Olomouckým krajem? Do jisté míry, to znamená, věnujeme se samozřejmě Olomoucku jako takovému, Olomouckým krajem. Některé věci pak řešíme i na úrovni České republiky, potažmo se díváme i za hranice, kde už je to ale složitější trošku z daty. Dalo by se říci, který kraj je nejpostiženější, co se týče hazardních her? To je složitá otázka z toho důvodu, že ty hazardní hry jsou různorodé. To znamená, pokud bychom se podívali na kasína, tak ty se koncentrují třeba především do toho česko-německého, česko-rakouského pohraničí z toho důvodu, že cílí na to zahraniční klientelu. Případně do velkých měst, do lázeňských měst, či tam, kde zkrátka mohou přicházet do kontaktu s turisty. Když bychom se dívali na jiný segment, to znamená třeba sázkové kanceláře, tak ty jsou rozmístěny především do toho urbánního městského prostoru. Málo která sázková kancelář jde třeba do obce s méně než třeba tisícovkou obyvatel. A pokud se podíváme úplně na ten nejdostupnější segment, to znamená loterie, losy, tak asi si každý představí, že to je dostupné na každé poště, v podstatě v každé trafice a tak dále. Takže tam už o nějaké větší koncentraci asi hovořit nejde, tam už je to rozložené tak nějak víc rovnoměrněji možná. Které faktory člověka nejvíce ovlivňují, aby začal sázet? Ono, ty faktory je to individuální, samozřejmě záleží na každém člověku. Mimo jiné je to jedna z částí, které se věnujeme v tom výzkumu, právě jak ten prostor ovlivňuje to chování v tom reálném životě. Do jisté míry je tam ještě, dejme tomu, taková překážka, co se týče online prostoru a online sázení, které se v poslední době teda rozšířil velmi výrazně a velmi razantně. Tím pádem se nějakým způsobem odmazává ta reálná dostupnost, protože je vlastně dostupný odkudkoliv, téměř kdykoliv. A jinak se týče vlastně umístění těch provozoven hazardních her nebo možností, kde se člověk může účastnit té hazardní hry, tak jistě to ovlivňuje právě umístění v tom prostoru, jestli se nachází právě ta pobočka nebo provozovna na cestě do práce toho člověka nebo na běžných komunikacích, na kterých se vlastně během toho dne pohybuje. Může to být spojito s nějakým nákupním centrem, kdy sledujeme vlastně, že do těch nákupních center, kde se umisťuje vlastně dejme tomu centrum zábavy, nakupování, kina, restaurace, tak tam jsou právě i nějaké trafiky pro možnost zakoupení těch losů, jsou tam sázkové kanceláře, to znamená, že se vlastně dochází k tomu, že se veškeré ty služby, včetně těch hazardních her, koncentrují do jednoho místa, aby byly schopné naplnit ten svůj potenciál a přitáhnout tu pozornost těch potenciálních hráčů. A co další faktory, jako touha po rychlé výhře, nezaměstnanost a podobně?
Jednoznačně. Jo, v tomhle kontextu vlastně spolupracujeme teďka poslední, vlastně druhý rokem, proč spolupracujeme s kolegy z katedry psychologie, kteří řeší i další faktory, jo, že to ovlivňuje samozřejmě pohlaví, věk, právě nějaký status toho člověka, jo, co se týče jeho socioekonomického postavení, toho zaměstnání, určité typy zaměstnání jsou taky náchylnější k hazardním hrám, tam, kde třeba přichází více do kontaktu s penězmi a tak dále. Takže v tomhle kontextu určitě ta spolupráce mezioborová je strašně důležitá, protože my jako geografové dokážeme přispívat tím prostorem, ale jednoznačně to není jediný faktor, který ovlivňuje to jejich hráčské chování. Který druh hazardních her je nejrozšířenější? Není to tak jednoduché říct. Co týče té reálné dostupnosti v tom prostoru, reálném prostoru, tak to jsou jednoznačně, jak by zaznělo, ty loterie a stírací losy. A co týče potom, mohli bychom se bavit například o množství financí, které čeští obyvatelé vlastně dávají do těch her, tak v tomto jednoznačně dominuje teda segment technických her, to znamená především výherní automaty, a potom na druhém místě je to kurzové sázení, to znamená sázkové kanceláře. Co týče těch sázkových kanceláří, nejde pouze, primárně jde tedy o sportovní sázky, ale nejde pouze o ně, je tam řada dalších společenských sázek. A takový ještě, dejme tomu, trošku bokem vyčleněný segment těch hazardních her, tak jsou takzvané live sázky, čili sázky v průběhu té dané sázkové příležitosti, v průběhu toho utkání, což zase vlastně nějaká ta výhoda pro ty uživatele spočívá v tom, že v rámci toho sázení mají k dispozici přenosy těch sportovních utkání, tím pádem zase je to nějaká věc, která ovlivňuje to jejich chování a prohlubuje vlastně tu potenciální hráčskou kariéru. Jak dlouho se tímto výzkumem zabýváte? Já asi posledních 10 let, Filip druhým rokem asi. Druhým rokem. Dobře, určitě tedy můžete říci už, jak se změnilo prostředí po zpřísnění zákona z roku 2017. Ten zákon je platný od roku 2017, a nicméně tam došlo k obrovské proměně. Jo, do té doby zákon, který vlastně fungoval, byl několikrát novelizován, tak byl přijat v roce 1990 jako jeden z těch prvních porevolučních zákonů. A ten definoval tři typy vlastně herních prostorů, to kasino, hernu a takzvanou provozovnu se zvláštním režimem. To znamená, to fungovalo, můžeme si to představit jako třeba nějakou hospodu, hotel, benzinovou pumpu, kde zkrátka byly umístěny maximálně třeba 6 automatů, ale byly tam. Tohle ten nový zákon zrušil a tím výrazně vlastně změnil trošku ty podmínky provozování a ty podmínky provozovan jako takových. To znamená, výrazně se zmenšila dostupnost a především těch technických her, těch automatů. Zároveň se trošku změnil ten prostor ještě v tom, že se přímo definovalo, co je kasino, co je herna. Dříve ten předchozí zákon určoval, že kasino je nějaká provozovna, která je určena pro provozování živých her. Můžeme si zase představit jako klasickou ruletu s krupiérem nebo blackjack, karty a tak podobně. A ten nový zákon už definuje kasino velmi, velmi jasně, to znamená, musí v něm být provozovány alespoň 3 živé hry, čímž zároveň to má výhodu v tom, že může být provozována non-stop, zatímco ta herna non-stop být provozována nemůže a je tam zákonem definovaná přestávka, kdy ta herna musí být zavřená. Takže některé herny se vlastně začaly transformovat na kasína z toho důvodu, aby cílili vlastně na hráče a mohli jim umožnit tu hru vlastně non-stop celý den, celou noc. Herny, sázkové kanceláře, tak ty mají určitá pravidla. Platí to i v online prostředí? Určitě některé pravidla tam jsou. Mimochodem teďka právě dojde k novelizaci toho zákona, který vlastně nabyl účinnosti 1.1. roku 2024, kdy došlo mimo jiné ke zrušení takzvaných dočasných kont. To znamená, že aby si ten člověk, ten potenciální klient účastnil té hazardní hry, v tom se online prostředí, tak už musí mít plně ukončenou registraci, to znamená předložit občanský průkaz, kde už právě byl také nedávno založen takzvaný rejstřík vyloučených osob, který na základě vlastně registrace toho hráče ho může vyřadit z té hazardní hry, čili už se nemůže účastnit té hry.
Mezi další takové novinky jsou takzvané sebeomezující opatření, kdy ten klient vlastně při přihlášení do toho systému té sázkové kanceláře je vyzván k tomu, aby si nastavil své osobní vlastní limity, co se týká vlastně buď to doby přihlášení, počtu přihlášení, množství vložených peněz během jednoho dne nebo během nějakého měsíce. Tím pádem, pokud on to vyčerpá, tak už nebude moci sázet a je to nějaké vlastně opatření, které by ho mělo chránit před nějakými následky, špatnými následky té hazardní hry. Zvýšily se útraty v online prostředí? Přece jen, když jste museli jít do herny nebo do sázkové kanceláře nebo do kasína, vyžadovalo to určitý čas. Musel jste odejít z práce nebo ve svém volném čase. Jak to tedy je? Ano, v tom online prostředí to funguje tak, že klient může s pomocí bankovní karty, kreditní karty si nabít ten účet těmi financemi a okamžitě hraje. Co sledujeme, tak vlastně s postupem od roku 2009, kdy ten online trh u nás teda nastoupil, tak sledujeme neustálý nárůst té procentuální části vložených financí, které se právě teďka překládají. Byli jsme jeden rok za polovinu, jsme na hraně poloviny, tomu, že už ten online prostor tomu začíná dominovat. A co týče tomu objemu financí, který je vložený do těch hazardních her a kurzovních sázek, tak těch ostatních, tak sledujeme někdy od roku 2012 vždycky nějaký konzistentní meziroční nárůst. S tím, že z posledních dat vychází, že v tom minulém roce 2023 čeští obyvatelé vložili do těch hazardních her, těch legálních hazardních her, přes 810 miliard korun českých. Což je velké množství a je to zase nárůst oproti tomu roku 2022, kdy to bylo rekordních 760 miliard a zase sledujeme ten meziroční skok. Takže je tam nějaká tendence vlastně více z hlediska těch občanů do těch hazardních her vkládat ty peníze. Tady se tedy nabízí otázka, jsou Češi gambleři ve srovnání s ostatními státy? Myslím si, že na to je velmi těžké odpovědět, protože ta mezinárodní srovnatelnost je strašně těžká. Když se podíváme na data do zahraničí, tak málo kde vlastně najdeme to množství prosázených peněz, tak aby to bylo, řekněme, srovnatelné s náma. Takže rozhoduje samozřejmě výspěl z toho státu, HDP a tak dále. Takže ta mezinárodní srovnatelnost je fakticky těžká v tom množství prosázených peněz. Nicméně, co se týče, když to vezmu z opačného úhlu pohledu, a podívali bychom se na ten prostor jako takový, tak ještě před nějakými 12-13 lety jsme patřili do top 10 zemí na světě v počtu automatů. Takže tenhle segment se tady rozjel v obrovském měřítku a tady jsme byli fakticky světoví. Kdy se dá říci, že je člověk závislý na hazardních hrách? Existuje samozřejmě několik faktorů nebo náznaků, které to tomu člověku můžou říci. Často se stává, že mu to v podstatě řekne nějaké okolí, které si všimne toho jeho rizikového chování. Co se týče toho individuálního úhlu pohledu, tak existují na internetu různé nástroje, kdy ten klient nebo hráč si může s pomocí nějakého metodického nástroje vlastně odpovědět na sadu otázek, která je nějakým způsobem bodově škálovaná. A na základě toho bodového vyhodnocení mu ten systém nebo ten nástroj vlastně řekne, zdali je rizikový hráč, je někde na hraně toho rizika, anebo vlastně nepatří do té rizikové kategorie zatím. Takže to jsou nějaké takové ty metodické věci a z těch takových osobních, tak to jsou klasicky jsou to nějaké, dejme tomu, půjčky, nebo když se ten člověk dostane do finančních obtíží právě z důvodu účasti na té hazardní hře. Máte zjištěnou statistiku, jaká je pravděpodobnost výhry? U každé hry je jiná. Jo? To znamená, řekněme, asi nejpravděpodobnější výhra je ku podivu automatů, kde když člověk hraje třeba nějakou dobu, tak to množství vrácených peněz je s ohledem na ten vklad relativně vlastně nejvyšší. Nejvíc ztrátové jsou, je to vlastně nejrozšířenější hra, to jsou losy, to jsou loterie, jo, kde ta pravděpodobnost je mnohem nižší. Když se vlastně odvíjí od toho množství toho vkladu, to znamená u loterii jsou to, dejme tomu, nízké náklady, je to za 50 korun, kdy velmi nepravděpodobně může ten člověk dosáhnout toho jackpotu vysoké hodnoty. Naopak u těch technických her, u těch automatů to může být vklad až do 1000 korun zatím, ten se bude taky tou novelou toho zákona snižovat na 500 korun, ale vlastně je tam ne až takový násobek toho původního vkladu, ale ta pravděpodobnost je určitě vyšší než u toho stíracího losu nebo loterie. Jak se změnila během té doby, co výzkum děláte, věková struktura hráčů?
Přiznám se, že jsme to asi ani moc neskoumali, respektive, že jsme se víc zaměřovali na ten prostor, méně na ty hráče. Takže sice jsme dělali nějaké šetření i mezi hráči, nicméně nesledovali jsme je úplně pravidelně. Z těch výročních zpráv, které, řekněme, vydává Národní monitorovací středisko pro drogy a závislosti, tak si myslím, že vyplývá, že se až tak úplně nemění. Jak rychle se stane člověk závislý na hazardních hrách? Těžká otázka na zodpovězení, je to hodně individuální. Důležitou roli tam hraje ta psychologická stránka té věci samotné. Je tam několik faktorů, co to ovlivňuje, ať už je to sociální prostředí, ve kterém ten hráč vyrůstal, je to jeho okolí, vůbec zaměstnání nebo dejme tomu návaznost na nějaké jiné drogy a závislosti určitě. V případě nějaké konzumace alkoholu se teoreticky zvyšuje ta šance na účasti na té hazardní hře, tím pádem i klesá nějakým způsobem ta racionalita uvažování ohledně vkladu těch finančních prostředků do té hry. Jsou asi tři faktory, které mají největší dopad na člověka, a to jsou peníze, práce a zdraví. Souhlasíte? Jednoznačně souhlasím. Asi bych tam dodal ještě ten rodinný život jako takový. Co považujete za nejzajímavější ve výzkumu, který děláte? Těžko říct. Na druhou stranu, když jsme před asi 8 lety dělali výzkum ještě s kolegou docentem Štěrbou, který mě vlastně k tomu hazardnímu hraní přivedl, tak jsme dělali průzkum mezi starosty českých obcí. A především u těch malých obcí bylo zajímavé sledovat, jakým způsobem uvažují. To znamená jedna z těch odpovědí, proč vlastně, jak se staví k hazardnímu hraní, jestli vydávají obecně závaznou vyhlášku a zakazují hazard nebo ne, tak jedna z těch odpovědí toho starosty byla ta, že v obci se nám objevil gambler, tím pádem ten automat, co jsme měli v hospodě, tak jsme zrušili, gambler se vyléčil, tak jsme ho navrátili zpátky. A vy? Já z toho mě přijde zajímavé, co vychází z statistik, tak je především teda náklon k tomu online prostoru. Kdy přece jenom ten online prostor nastoupil a ti uživatelé byli zvyklí v podstatě chodit do toho reálného prostoru, do těch poboček, to stírání těch losů provádět v podstatě rukama, dneska už to mohlo se třít na telefonu, tak mě překvapilo, že v podstatě tam nějakým způsobem možná dochází k odstranění toho efektu, že ten člověk v podstatě nějak ovlivňuje tu sázku právě tou svou činností. Což je mimochodem jeden z taky z těch důležitých faktorů a i pro to potenciální závislost nebo opakovatelnost té hry, tak je nějaká, dejme tomu, okamžitá ta výhra, že ten člověk vlastně má tu sázkovou příležitost a okamžitě se dozví ten výsledek, což je vlastně jeden z faktorů, který na základě kterého se potom vlastně vůbec vymezuje rizikovost těch jednotlivých hazardních her, které tady máme. V zahraničí sázkové kanceláře spolupracují s akademickým prostředím. Jak je to u nás? U nás tomu tak zatím bohužel ještě není. Ta akademická sféra nemá takové pochopení u těch provozovatelů, čili nedostáváme taková data, jaké bychom si přáli, aby jsme z nich mohli publikovat nějaké výsledky nebo poukázat na věci, které se dějí napříč vlastně celou tou Českou republikou a vyvodit nějaké závěry, které vlastně platí v té celkové společnosti, v té obecné populaci. Myslím si, že co se týče mistrovství světa v hokeji, tak tam padly rekordní částky, co se týče sázení. Jak je to u mistrovství Evropy ve fotbale? Mistrovství světa v hokeji bylo rekordní. Češi vložili vlastně těch kurzových sázek téměř 3 miliardy, což překročilo rekord 1 miliardu mistrovství světa z toho předchozího roku. Jistě to bylo způsobené vlastně organizací toho turnaje na našem území, ten zájem. Reklama, která je všeobecně velmi důležitá u těch hazardních her, a také úspěch toho českého národního týmu. Co se týče toho mistrovství v Evropě ve fotbale, tam již nemáme tak asi velké šance na úspěch. Každopádně já osobně si myslím, že ty sázky nebudou dosahovat takových výšin, jako u toho mistrovství světa v hokeji, ale že budou určitě velké. Ale zase tam, pokud ten fanoušek podporuje ten svůj český národní tým, který v tom mistrovství světa přišel až do finále, tak měl nějakou delší harmonogram, řekněme, kdy vlastně vkládal ty finance do té hry. Co se týče té fotbalové reprezentace, budu realista, tak to nevidím na postup do finále, ať bych si to přál, ale... A víte, jaký je kurz? Kurz vím, je velmi vysoký a nemyslím si, že to bude dosahovat takového množství vložených financí, tak je o toho mistrovství světa v hokeji. Jak vidíte budoucnost svého výzkumu? Kam se budete ubírat?
Určitě budeme směřovat teda na ten online prostor, který budeme nějakým způsobem se snažit spolupracovat právě s těmi provozovateli a vůbec ho nějakým způsobem podchytit, protože v zahraničí je to v rámci těch odborných studií relativně problém, není to úplně zcela uchopeno. Dále určitě se budeme chtět zaměřovat na nějaké, dejme tomu, socioekonomické faktory na různých místech té naší České republiky, vymezit některé regiony, kde dochází ke koncentraci různých druhů hazardních her a v neposledním kroku jistě propojit, dejme tomu, tu potenciální závislost, to znamená dostupnost těch hazardních her s nějakou takzvanou mapou pomoci, to znamená s rozšířený nebo se sítí vlastně těch odborných léčeben a poradenství, které můžou poté vyvážit vlastně tu zatíženost toho území tím hazardem z té zdravotní stránky potom. Hosty podcastového seriálu Echo přírody byli docent David Fiedor a magistr Filip Kovařík z katedry geografie. Podcastový seriál připravili Šárka Chovancová a Ota Blahoušek.